sudej pán, bolest utlačí, já se nevračím, i když se to nikdy zdá. Bože, to je vzduch. Já to vždycky říkám, není nad lesy. Děti, děti. Tak, pojďte se. Dýchejte zhluboka, stojí to peníze, tak ať z toho taky něco mám. Tati šátek. Proč já? Ty jsi ho vem. Ty jsi starší, máš přednost. Tati a rukavice. Co jako? Tati, tati, to je taky. Pošťa je pro tebe. Tak akorát to teda nedělá. Budete si ho předcházet obědně do té doby, dokud se nerozhodnu, pro kterou z vás se bude hodit líp. Tak já jsem se zeptal, jestli je tady městočku pořádný lékař. Samozřejmě. Mladý, starý. Mladý. To je dobře, to je dobře. Tak jsem si říkala, víte, kdyby se, nedej bože, něco přihodilo mým dětem. A milostivá paní, ráčí mít ještě děti? Nešvědlo! Já bych chtěla toho ministerskýho tajemníka. Toho chci já! Já jsem starší! Co já to? Ale děťátka! Můj bože, mě je špatně. Miločku, co je ti? To je takové šíhání. Já se domlím. Stadámi, promiňte, prosím, že nechám na hlavě. Jsem velmi chudý člověk a musím dbát o svoji chatrnou tělesnou stránku. Poštovní rada, prostě. Dovolte, pane poštovní rado, abych se představila. Marie Kapičková, majitelka domu na Vinohradech. A mé dcery, Mimi a Týmy. Velmi mě těší slečny. Já teda nechci. To je pan profesor Havelka. Zbírá všechno, co normální člověk z útí zašlapne. A to je naše milá paní profesorová. Tam pomáhá a klidně, musím klidně vezme do ruky i tu nejodpornější housy. Zničená troska. Ale děte, vždyť vám nic neschází. Což milostivá paní, mně, že nic neschází, dýchat nemůžu, plíce samá rozedma, šantek se mi nadýmá, v uších mi hučí a tady, prosím, tady mi píchá. Milostivá paní, já mám za sebou všechny nemoci na světě, tedy samozřejmě s výjimkou nemocí ženských, že? Počkejte, až se oženíte. A vy myslíte, že bych pak mohl taky nějakou dostat? Dobrý den, paní prezidentová. Och, již zase ty housenky, profesore. Líbám, milostivá paní. Tentokrát se netřeba ničeho obávat. Vše je důkladně uloženo. No jen, aby její otec vlastní dva velkostatky a pět domů v Pařížské ulici. A ona je jediná dcera. Tak to má pan syn veliké štěstí. No. Je to nerozumný hok. Děvče po něm blouzní, rodiče čekají na rozhodné slovo a on nic. Že by se mu nelíbila? Když tohle slyším, je mi do pláče. Nerozčilujte se, prosím, milostivá paní. Ale máte pravdu, pane Rado, doktor mi to zakázal. Ale považte, milionářka a nelíbí se. To bude asi běžná obluda. Milionářky jsou všechny šeredy. Jen ať pan syn volí srdcem. Milion sem, dům tam, ale srdce je to hlavní. Že, pane Rado? No, tedy víte, kdybych já měl volit srdcem, bral bych raději ten milion, ten by dá se všechno. To říkáte teď, pan Rado. Ale kdybyste byl mladý, úspěšný jako pan doktor, jistě byste mluvil jinak. Copak je to hezké, když se vedle mladého, krásného muže byl Vania a příšera. No dovolte! Ach, ty jsi úžasný.
Kapičková, majitelka domu na Vinohrady. Je mi velmi obyčejným potěšením, milostivá paní. Děkuji, děkuji. A mé dcery, Míny a Týny. Slečny? A rada postel, prosím. A pan poštovní, rada. Mamá mi vás tolik roztomilého napsala. Upřímně mě těší, pane Rado. To museli být pěkné dopisy, vždyť já se svým chatrným zdravím jsem zde jako z kabinetu kuriozice. Jak já vám znám, pane doktore, na vás je hned vidět, že máte zdravý a silný žaludek. Pro boha! Co se stalo? Saturnia Pavonia prchla! Housenka prchla! Můj jediný exemplář! Ježišmarja, to mě nevlep! Zase ti šílení brout! Pozor, milostivá, leze po vás! Kde? Prosím vás, co pak to je? Leďte na sána moje, já myslím, že tam brouka mám. A moje ruka běda, tam brouka marně hledá, já jako blázen vypadám. Leze brouk mě po zádech, sem a tam. Sem a tam! Marně však tam po něm rukou hladá. Tam pak vlez ten brouk, asi na chlou. Co mám dělat, když na zádech brouka mám? Prosím vás, chyťte brouka, ovej ach. Rychle ach. Chyťte jej vždy sem jako na jedlách. Rychle ach. Dejte mi ho pryč, tak na nás nepřič. To se řekne vám, to když nemáte strach. Rychle chyťte brouka, rychle chyťte brouka. Každý má někou kráka. Ale teď to opravdu ptám se vás. Teď se vás. Je tam brouk, nebo je to pouze špás? Je to špás. To je k zbláznění. Vždy tam brouk není. To mě jistě běhá jen po zádech mráz. Ale kde jen může být? Aj, postrachu dámy. Panstvo. Za chvíli budeme podávat oběd. Výborně, já už mám hlad jako to. Prosím, panstvo, račte zámi. Na, pipipi. To je krásné ráno. Jako malované. Doufám, že si rodina Kapičkovic přispí. To bude chvíli klid. Dobré ráno, pane Červinko. Dobré ráno. Vaše snídaně je připravena, hned ji přinesu. Posaď se, Bertičko. Je nerozrušilo to shledání s panem doktorem? Nezapírej. Moc dobře si pamatuji, jak ti kdysi nadbíhal. Ale to už je přeci tak strašně dávno. Já přece vím. Půjdeme. Dobré jitro. My o vlku a vlk za humny. Co tak brzy, pane doktore? Vracíte se snad z nočních záletů? Ano. Vstával jsem v 6 ráno. Považte. V 6 ráno. Teda se říct hlubokou prostřed noci. Všechny paseky jsem prohledal. Celý les jsem prohledal. A víte proč? Něco jste ztratil. Ale to není možné. Taková krása. Kde jste ji našel? Tamhle u potoka, ale nahledal jsem se. Ale to je obdivuhodný výkon, pane doktore. Je to vskutku nádherný exemplář. Pane Červinko, podívejte, už začíná měnit barvu, to znamená, že se záhy zakukly. Vypadáš. Dobré jitro, mama. Pozor, jsem napudrovaná. Pardon, vidíš, jak ty tvé tebou tak velebené lesy odmění raní návštěvy. Prosím děti se převléknout, vždyť se nachladíš. Neboj se. No, doufejme. Ale to jsem nevěděla, že jsi tak raní ptáček. No, v Praze nejsem. No, tam by ti to také k ničemu nebylo. Máška a bude čekat několik let? Co je to za nápad? Pak ať nechá být, drahá mama. Já chci ještě žít. Manželství není pro tak mladé lidi, jako jsem já.
být dobrým manželem. Musí ženy co nejdůkladněji poznat, aby mohl posoudit, která z nich je ta nejlepší. A ty jsi je ještě nepoznal. Dosud jsem jí poznal příliš málo. Ale poznáš-li jich příliš mnoho, bude teprve zlé. No a co by na tom zdívá, protože rád se přiznává, jednu slabost má a přitom nehřeší. Svět a kraj ušel, abych tu viděl, čím srdce potěší. Jsou některé z žen, svým očí tmavo hněde, tu se mi nepovede, abych šel spát. A v tom se hlávové, tou rovní ulicí, a srdce při policí, z lásky chci dát. Tak nechám si zahrát písničku svou, o štěstí, o lásce, o očích dvou, ale musí být jen oči tmavo hněde. Na familie pryč. A není tady teď krásně? Ano, je. A co se vám tady líbí víc? Zdejší krajina nebo paní profesorová? No. Zdejší krajina je úžasná, ale paní profesorová... To je housenka, co? To by byl úlovek. Ale poslyšte, vy jste ji musel znát už dřív, za Svobodna, že? Tak trochu. A tak trochu jste jí miloval. Tak trochu víc. A ona? Tak trochu ještě víc. A nenapínejte mě, člověče. Škoda, že to tenkrát byla jen taková vesnická uřička. Chudák, sirotek. Ale dnes byste jí bral. 60. No, a co vám dá? A budeš pít. Cože? Sedni si a pí. No, nedáte si s námi slečno. Děkuji. Já vás vůbec nepoznávám, tatínku. Však ty mě poznáš. Mlčet budeš, sedět budeš a spány pít. Ať je, maminka. Ať je. Ale jestli hned nepůjdete, tak si pro vás maminka přijde sama. Teď se trošku. A ty si myslíš, že se tvé maminky bojím? Jenad si přijde, já ji ukážu. Hlavně mít radost, že se nestydíte, pánové. Naschledanou, slečno. Služitně. Tak. A teď... Pane kapičko, teď na kuráž. Čak já jdu kuráž. Teď musíte ukázat, že jste muž. Halo, na zdraví. Vy mě neznáte, ale ať vy mě poznáte. Pozor, už je dcerka u maminky. Nevadí. Mám vyskočila. Nevadí. A už se běží. Nevadí. Ano. Rychle pryč. Tak jednak si přijde. Už nemám co ztratit. Proč nejdeš, když pro tebe posílám, co? Protože nechci. A kdo ti dovolil pít víno? Milostivá paní, pan domácí si s námi připil na vaše zdraví. Na to přece nepotřebuje pomoci. Doktor mu to zakázal. Kdy? Pičko, i pan Rada, který se dosud mým housenkám, kuklám a larvám jen posmíval, začíná hořet pro entomologii. Jsem vám za vaši pomoc velice zavázán, pane Rado. Dobré jítro, mama. Dobré jítro, pane doktore. Jestli pak víš, Roberte, co jsem ti právě vyprosila? No to nevím. Ode dneška? Smíš s panem profesorem sbírat housenky a ukládat je do morny společně s paní profesorovou? Opravdu, milostivá paní? Když paní prezidentová tolik naléhala... Ani nevíte, s jakou radostí se s vámi zatím hmyzem vypravím. Vidíte, jaký šťastný. Ale ať na tebe neslyším žádné stížnosti, budeš pana profesora ve všem poslouchat. Váš manžel na mne zapomněl hned, co mu před očima přelétl. První zástupce je mizí říše. Jsem rád, že tu na mě čekáte. Na vás tedy opravdu nečekám.
Nechcete vědět, kdo nás špehoval? Ne. Paní Kapičková i dcerušky. Co na tom? Takové tři drbny. Ale nebojte se, já vás dovedu ochránit. Myslíte, že nevím, co se skrývá pod vaší odmítavou maskou? Jak ze všech sil se snažíte namluvit, že milujete toho svého entomologa. Ale přitom kladete sama sebe. Manželská láska, pošetilý blud. Proberte se. Začněte konečně žít, dokud jste toho ještě schopná. Co si to dovolujete? Vy jste nešťastná, ale budete zase šťastná jako žádná jiná žena. Berto, já vás miluji. Je to ten dnešní den, stojí za to žít. Běžel jsem za vámi do lesa, dovedl jsem si představit, jakou radost vám to udělá. Jistě, pro takovou kapacitu, jako jste vy, připadá v úvahu jedině Praha. Tak. Berto! Bertičko! Tak co? Je moje a už mi neunikne. Teď jen stačí najít vhodnou příležitost a zdá se, že mi osud přihraje dřív, než se nadějeme. Tomu prostě nevěřím. Uvidíte. No. Berto, moje milá Berto, už je to v novinách. Stěhujeme se do Prahy. Opravdu? Bertičko, nyní nám nastane úplně nový život. Vy nemáte žádnou fantazii, pane Berto. No. Samozřejmě vše zařídím tak, aby to nikomu nápadne nebylo. Jak byste to chtěl udělat? Telegram. Za chvíli obdržím telegram, že se mám co nejrychleji dostavit do Prahy na ministerstvo. Co tady zas chcete? Zmýlil jsem se, tu vlnu tady zapomněla Týny. Tady nezapomněla ani Týny, ani Míny, ani vlnu, ani nic jiného. Možná, že zapomněli něco hluboko, hluboko v lese. Tak se tam utíkejte podívat a sem se už nevracejte, rozumíte? Takže by v lese, no to nás nenapadlo. Kapička. Raději riskoval další setkání s vámi, než by se s nepořízenou vrátil ke své strašlivé choti. Dovolte, pane profesore, abych vám co nejsrdečněji pogratulovala. No, teď vám nastanou jiné časy, že? Ano, to je od vás milé. No, no. A co ještě pro vaší paní? Jsem si jistý, že se Bertě bude v Praze náramně líbit. No, o tom nepochybuji. Ale budete si na ní muset dávat větší pozor. Pozor? No. Nač, prosím? No, na vaši paní, protože ona je velice krásná. Víte, že je. No, ale také nebezpečná. Nebezpečná? A komu, prosím vás? Mladým chtivým pánům. Jak to myslíte? No, vy jste si ničeho nevšiml? Ne. Vyjadřujte se srozumitelně, paní Kapičková. Vy jste nespozoroval, jak prudce se do vaší paní zamiloval mladý pan doktor Česal? Mladý pan Česal? No to je směšné. No, však vás ten smích brzy přejde. Pan doktor je mladý a vy už máte přece jenom nejlepší leta za sebou. A všiml jsem si, že se dvoření vaší paní od pana doktora líbí. To je nesmysl, paní Kapičková. No, kdyby se jí ten doktor nelíbil, tak by s ním tak narychlo neodjížděla do Prahy. No, vidíte, že se mýlíte, protože do Prahy ji přece posílám já. Což se brzy ukáže, jak osudová chyba. Já se celá třesu rozčlením. Taková zpráva, ministr. Doufala jsem, že se zdržíš aspoň pár dní a za... Povinnost je povinnost, práce je práce. Když ministr zavolá, myslíš, že jedu rád, ale co se dá dělat? Bude to jistě něco mimořádně důležitého. No to zajisté.
a podrobnosti ke svému úkolu se dozvíš až v Praze. Ale sama si to četla. Mimoradná udalost, stop. Prijďte okamžitě, stop, ministr. Nechci se mýlit, Roberte, ale myslím, že tato cesta bude znamenat něco velikého ve tvém dalším životě. Co myslíte, pane Rado? Jsem si tím záporost, to jistý milostivám, paní. Tak teď jen, abys nezmeškal vlak. Pak jak nás to mrzí, pane doktore, že tak narychlo odjíždíte. To se dá dělat, bavte se tu dobře. Ponížení služebník, pane doktore. Šťastnou cestu, pane doktore. Vše je zařízeno. Tedy sporem, mama. Přijď za mnou do Prahy co nejdřív. Jsem z toho celé jako ve snách. Vše přišlo tak náhle a nečekaně. Roberte, tuším, že tě čeká velká budoucnost. No, vždyť pan doktor přece není žádný troškař, že? Tak. Automobil čeká, pane doktore. Dobrý odpoledne. Dovolte mi, abych se představil. Jsem Jára Kvítek, spisovatel. Paní Kapičková, mají trata Gamona Budohra. Ale tebi, mými a tými. Těší mě, dámy. Moje choť, Emma. Ten si zpívám, celý den radost mám, život miluji, svět si maluji, jenom barvou růžovou. Jeden den šťastně mívám, druhý den smutek mám, bolest potlačím, já se nevračím, i když se to někdy zdrám. Já si v soudku nerád zvákat, svítě proudí do výčinu, kdybych měl hned nad vším plakat, se zdá bych se utopil.